Máte slovo. Tak, děkuji. Zaslechl jsem ze sálu konečně kvalitní projev, tak aby to bylo i slyšet na mikrofon. Ne, tak dámy a pánové, vážená vládo, ano, je to pravda, já jsem první řádně přihlášený bez přednostního práva po 29,5 hodinách, tak si myslím, že to je rekord. To je první věc. Druhá ještě poznámka před čarou. Myslím si, že za těch 29,5 hodiny, že jsme se tady řádně promořili. Takže předpokládám, že těch 130 poslanců, co tady byli, tak už budou zdraví při jakékoliv variantě, která sem přijde. Čímž se dostávám k tomu, co ti lidé často píší ohledně počtu poslanců, kteří jsou v sále, tak oni to nevědí, já to furt vypisu, tak to nebo tak využiju této příležitosti, to řeknu, že prostě poslanci koalice opozice jsou vypárováni, zejména ty, co jsou nemocní, jsou v karanténě nebo v izolaci, to je ten daný počet. Ne, že by tady nebyli, byli někde jinde, tak prostě jeden z koalice, jeden z opozice, ten covid se nevyhýbá, nebo karantény ani poslancům. Tolik na vysvětlenou, protože to nikdo na mikrofon neřekl. Já jsem si ten svůj příspěvek rozdělil na 4 části. Zase až na citace to nebudu úplně číst. Kdo by chtěl vidět, vždycky jak si navzájem na začátku nevěříme koalice opozice, tak můžu nechat nahlédnout, že tam mám i některé poznámky, co jsem proškrtal, když jsem poslouchal pozměňovací návrh paní místopředsedkyně klubu ODS. Já jsem to rozdělil na takové části argumenty logické, politické, právní a podnikatelské, když už tato vláda je taková propodnikatelská, pravicová a podobně. Ještě předtím si, když už pan ministr tady říká, že má vtipné vložky, tak bych si také jednu dovolil stran toho, co mě zaujalo, když paní místopředsedkyně klubu ODS tady četla ty pozměňovací návrhy, tak poté, co skončila, tak získala potlesk. Bych se skoro zeptal jako pan ministr průmyslu, když jsme tady měli důvěru vlády, jestli to byl gentlemanský potlesk nebo frenetický potlesk. Mně to přišlo absurdní, já se omlouvám trochu v tom, že my tady projednáváme věc, která omezí svobody občanů v České republice. My tady projednáváme něco, proti čemu současná koalice, bývalá opozice, často vystupovala v tom minulém volebním období, co je až do konce listopadu. My tady něco projednáváme v legislativním stavu legislativní nouze. To znamená, že poslanci mají omezené možnosti do toho vstupovat. A přesto vy sem jako vláda dáte návrh, který nejprve obohatíte o pozměňovací návrhy a potom o další pozměňovací návrhy přímo na plénu, což je důkaz toho, že to připravené prostě není. To tak je. A že si to zaslouží první, druhé, třetí čtení. To se na mě nezlobte, buďte jako féroví. Já to neříkám zle, já to říkám prostě na základě faktů. To znamená, že poté, co tady... A já jsem rád za ta změkčení, z hlediska obsahu. Ale z hlediska toho principu, vy sem přijdete s návrhem, pak sami k sobě načtete pozměňovací návrhy a ještě si zatleskáte. Jo, chápete tu absurditu? Já, nezlobte se na mě, musel jsem to tady zmínit. Jakkoliv jsem rád, že to změkčujete a já se pak k tomu dostanu. Tak, nejprve ten pohled logický. Ten logický u mě vychází, ty, co mě znáte, já jsem na ty čísla. Já už jsem to naznačil v tom předchozím bodu, jestli jsme ve stavu legislativní nouze nebo ne, tak teď budu detailnější. Takže situace 26. únor 2021 schválení původního pandemického zákona a dneska jsme, já mám tady napsaný v poznámkách 1.2., už jsme 2.2.2022. Takže tehdy byla proočkovanost 623 tisíc dávek, což je 6,7% z osob starších 12 let. Obě dávky mělo 232 tisíc, to je 2,5%, o tom jsem mluvil.
Dnes naproti tomu tu jednu dávku má, ono se to vyvíjí, omlouvám se, připravoval jsem si to včera předevčírem, tak doufám, že mě nebudete chytat za slovo, 6 milionů 924 tisíc, což je 74,2 a dvěma dávkami 6 milionů 780 tisíc, což je 72,6%. To znamená, jak jsem řekl předtím, proočkovanost je 30násobná. To je kontext pandemický, zákon 2021, 2022. Kapacita nemocnic. Předtím 7176 pacientů, nyní 2066, teď jsem se nedíval aktuálně, možná to vzrostlo mezi tím, jak se tady táhne tato schůze skoro 30 hodin. Ve vážném stavu, tam je to ještě viditelnější, ta situace, že je odlišná. Předtím to bylo 1531 pacientů, teď je to 181, to je 8,5krát méně. Naproti tomu pozitivních testů, a tady nebudu opakovat ta čísla, kdybych vzal ten včerejší údaj, který je bezmála 67 tisíc oproti 14 tisícům, tak je to 4krát více. To znamená, jinými slovy, i přesto, že 4krát více pozitivních testů, a jak tady bylo řečeno mým kolegou Špičákem, otázka je, kolik je ve společnosti těch skutečně pozitivních, to může být násobně oproti tomu. Takže i přesto, že 4násobně více oficiálně pozitivních testů, tak počet pacientů, počet lidí v nemocnicích ve vážném stavu je 8krát nižší. Platí-li tedy teze s tím, že ta očkovanost, proočkovanost to utlumuje, ukončuje, jakkoliv já vítám to, že, a tady se liším s některými svými kolegy, že není ta povinné očkování, já jsem v tom konzistentní, no tak se ptám, a to je můj první dotaz na pana ministra, já ho vždycky upozorním, já mám ty otázky speciálně podtržené modrou vlnovkou, abych trochu jakoby zvýšil hlas. Proč tedy používat ten samý mechanismus, ty samé metody a ten samý nástroj? To znamená pandemický zákon, když ty situace jsou úplně odlišné. Ten druhý dotaz, a já už jsem mluvil předtím, proč to řešit ve stavu legislativní nouze, kde se jasně říká, že to je v případě mimořádných okolností, kdy jsou zásadním způsobem ohrožena základní práva a svobody občanů nebo bezpečnost státu, nebo kdy státu hrozí značné hospodářské škody. No, ale to i v těch vyjádřeních v médiích v té situaci teďka nejsme. Nejsme. Když k tomu přičtu ještě ty pozměňovací návrhy, které jste tady samozřejmě dali dvoufázově, první v rámci výboru a druhý byl načten před chvílí, tak je vidět, že to prostě do legislativní nouze nepatří. Dám jiný příklad, aby mi bylo rozuměno. Není to legislativní nouze, ale je to zrychlené řízení 90. Já předpokládám, že se s kolegama, s Markem Výborným, domluvíme na nějaké milostivém létě dvě a dokud my si toho nedomluvíme, tak, aby to bylo, jak se říká, úplně vykecané do posledního detailu, tak s tím sem nemůžeme jít v rámci paragrafu 90, protože tam vždycky bude mít někdo apetit dát nějaký pozměňovací návrh a nějak to vylepšit. Vždycky. A má-li to být rychlý řez, který pomůže dlužníkům, tak se musíme na tom domluvit a pak to sem dát po generální dohodě. V tomhle tom případě, tam se to týká lidí, kteří mají exekuce, tady se to týká lidí všech, tak tady buď platí, že dokud ta vláda to nebude mít 100% hotové, tak to sem nedá, že vy jste to kritizovali na těch předchozích vládách, tohleto. A nebo to dejte do klasických tří čtení a odborníci, kteří jsou ve zdravotním výboru, tak tam načtou ty věci, které tady je načetla třeba Eva Decroix. Ale jeden nebo druhý postup. Ale vy to sem dáte, ještě tady jako urychlíte. Nemluvě tedy o tom, že mezi tím jsme si všichni přečetli rozhodnutí Nejvyššího správního soudu a pan ministr řekl, že rozhodnutí je přesně ten důvod, proč je potřeba novelizovat pandemický zákon. Já bych spíš řekl opačně, že to rozhodnutí je naopak důkazem, proč tyhle ty věci vůbec v téhle chvíli a v této podobě nepřijímat. Zvlášť, když ty pozměňovací návrhy tady jsou šité skutečně horkou jehlou a vy nemáte žádnou zpětnou vazbu. Čímž nechci podceňovat kvalitu legislativní práce dvou kolegů,
z ODS, ale nemáte zpětnou vazbu, že to je v pořádku. To znamená, my v den, kdy Nejvyšší správní soud nějaké rozhodnutí určí, že je protiprávní, že jde o protiprávní zásah, tak my tady, jak v rychlíku, schválíme něco, co může omezit ty občany až do konce listopadu tohoto roku. A i to je vlastně ten jeden z pozměňovacích návrhů, protože původně to tam nebylo. Tak přece to musíte cítit, že tohleto není možné probírat ve stavu legislativní nouze. Teď si dovolím pohled politický. Vy moc dobře víte, kolegové, co jste tady byli, že ten pandemický zákon je vlastně kompromis. Kompromis, který tady vznikl kvůli tomu, že se neprodloužil nouzový stav, a všichni si to nějak pamatujeme. Vláda chtěla nouzový stav, opozice ho nechtěla, pak do toho přišli hejtmani, kteří ho tak jakoby chtěli, nechtěli, a do toho ještě senátoři. Takže vlastně každý chtěl něco jiného a výsledkem toho byl pandemický zákon. No a pandemický zákon je vlastně svého druhu, bych to nazval nouzový stav, nicméně s otevřeným koncem, teďka uzavřeným do konce listopadu. Já tam nevidím, a to bych se chtěl zeptat pana ministra, velký rozdíl, pokud je jaký, tak bych ho chtěl vidět, mezi těmi krizovými a mimořádnými opatřeními. Notabene, jak už tady bylo řečeno, někdy v noci, jestli jsem správně poslouchal, ten nouzový stav je zakotven v ústavním zákoně, zatímco tam v pandemické pohotovosti se stejnými důsledky pro ty lidi, tak takovou oporu nemá. Ale já to tady říkám proto, že si pamatuju, jak se tady licitovalo o každém dni u nouzového stavu. Jestli se to prodlouží o 30 dnů, o 20 dnů, o 15. Když to prodloužíte o 12 dnů, tak vám to na to ty hlasy dáme, ale u 20 ne, u 30 ne. A najednou tady my zvedneme ruku, že to bude až do konce listopadu. Rozumíte, já tady nechci opakovat ta čísla ze začátku. Oni se ty argumenty prolínají. Ta čísla, které jsem tady řekl na začátku, jsou viditelně, znatelně, uchopitelně lepší, ale zatímco předtím, když byly horší, tak se tady licitovalo o dny, jak dlouho bude nouzový stav, a zatímco teď, když jsou lepší, tak se tady přijme opatření do konce listopadu. Když to takhle slyšíte, tak to přece logiku nedává. Já bych to nazval jaký bianko šek. A teď se zeptám pana ministra, že vy to říkáte, že to je prevence. Tak se chci zeptat, co když se něco stane v té penzijní vlně, která začne nás ohrožovat od 1. prosince. A najednou tam nemáte. Takže to by bylo dobré. A nebo něco máte, tak to řekněte. Od toho je tato debata. To jsou legitimní otázky, není to nic útočného. Stejně tak se dostávám k tomu, co už jsem řekl, k těm pozměňovacím návrhům. Já vítám, že Eva Decroix tady vlastně změkčila, jak jsem pochopil, zjemnila to množství kumulací lidí. Jsem si napsal SMSky karanténa, že to není výhradní, nižší pokuty. Ministerstvo vnitra, ministerstvo obrany, o kterém jsem chtěl mluvit, tak tam už není. Vidíte, tak já tím, že to nečtu, tak se to normálně lehce škrtnu. A tímhle s tím pozměňovacím návrhem jste si ušetřili 2 minuty mého projevu. Ale já bych se tady zeptal, zase s určitou nadsázkou, navážu na pana ministra, kde je pan ministr Šalomoun, když ho člověk nejvíc potřebuje. Já vím, on je vypárován, je to řečnická otázka, já už jsem to psal na sociálních sítích, on je v karanténě, ale to je řečnická otázka. Já už ho tady vyzývám k tomu, aby tady zakročil už po druhé. Když jste chtěli zmražovat platy, tak on byl ten, co v médiích řekl, že to je podle něj pravděpodobně protiústavní. A vy ho tam máte pro tu legislativní čistotu. No a teďka sem dáte návrh, který chcete projednat hrozně rychle, a v pondělí tam načtete první pozměňovací návrhy a ve středu druhé. Tak bych se ho chtěl zeptat, je to řečnická otázka, on tady není, ale třeba mi odpoví pan ministr,
jestli tohle je ta kvalitní legislativní práce tím, že tahle vláda má od toho jednoho ministra navíc, jak tady odůvodňoval několikrát Jakub Michálek. Takže docela by mě zajímal názor, až se uzdraví pan ministr, což mu přeju, tak aby to vysvětlil. Já bych se chtěl zeptat, proč ve stavu legislativní nouze tady my schvalujeme tak robustní zásahy do práv a svobod, ale zároveň říkáte opakovaně, že jde o prevenci. Co kdyby přišla nějaká vlna? Nicméně vy přikládáte pandemický zákon, který se týká jedné konkrétní pandemie, ve které jsme teď. Mimochodem v důvodové zprávě jsem našel, že se tam ještě to odvolává na variantu deltu, mám pocit, že to je někdo říkal, nikoliv omikron. Je to tam, odvolává se na nějaké věci z dubna loňského roku. A zároveň pan ministr Válek říká, že plánuje uvolnění, zrušení všech opatření. Cituji, opatření se zmírní od 1. března, pokud se epidemie bude vyvíjet dobře. Za mě není možné mít omezení základních lidských práv a svobod jakoby v záloze. To prostě není možné. Jako od toho je třeba ten nouzový stav, protože ten má tu věc, že vláda může to nařídit jenom 30 dnů a pak už si to musí tady vyžádat od Poslanecké sněmovny. Zatímco tady my to dneska, nebo vy to dneska schválíte a do konce listopadu my jako zákonodárci s tím nic neuděláme. To je ten uchopitelný rozdíl. Já jsem někde zaznamenal, nevím, jestli dobře nebo špatně, jak se omlouvám, že to je něco jako tank, který máme schovaný v garáži. My budeme mít schovaný tank v garáži, že možná na podzim přijde nějaká vlna. Já bych skoro řekl na základě těch výroků soudu, že on mezi tím zreziví. Takže vy pak vyjedete s tím tankem a on už pak bude zrezivělý, zestárlý a stejně to nebude fungovat. Nemluvě tedy o to, že ten zásah do těch práv by měl být nějakým způsobem proporcionální. Ty zásahy by měly být vhodné, přiměřené, což zase, když se vrátím k těm číslům, tak si myslím, že ve vztahu k tomu to není. Jakkoliv je to lepší, ještě než to bylo před hodinou, než jsme se dozvěděli ty pozměňovací návrhy. Proto jsem rád, že kolegyně vystoupila přede mnou. Aspoň to můžu, na to můžu nějakým způsobem reagovat. Teď si dovolím pohled právní. Já už jsem ho trochu načal. Vemu tady citaci například ústavního právníka Jana Wintra, že návrh obsahuje několik problematických bodů. Docela by mě zajímalo, jestli jste to konzultovali, ty pozměňovací návrhy a vůbec celý ten výstup s ústavními právníky a s dalšími právníky, když to takhle naráží na správním soudě. Otázku má například v případě ustanovení, kterým je možné obecným mimořádným opatřením stanovit plošné jakousi samokaranténu všem lidem, kteří mají pozitivní antigenní test. Takto razantní zásah do osobní svobody měl být rozhodován individuálně, nikoli v plošným rozhodnutím úředníků. A teď citace. Je potřeba vnímat, že je to zcela mimořádný nástroj na mimořádnou situaci. Já se zase vrátím k těm číslům, kterým jsi řekl na začátku. Ta situace mimořádná není. Budu se tady opakovat, že nám postupně chodí všem zprávy, jak se to tu uvolní v Dánsku, uvolnilo tu v Norsku. My jsme s nějakým zpožděním, ale evidentně to směřuje k tomu uvolňování. Mě mimochodem, že teď odbočím od té citace, překvapilo, že pan ministr v té své úvodní řeči vlastně tady říkal, kde všude je to ještě přísnější než v České republice. Ale já si pamatuju, že když tady byl v roli opozičního poslance, a já jsem s ním často v tomhle sympatizoval, tak naopak říkal, proč my jsme v některých věcech přísnější a že někde jinde je to jemnější. Jo, to je zajímavý, jakoby ten jiný úhel pohledu. Já ho chápu, protože předtím jste byl v opozici, teď máte tu zodpovědnost, ale stojí za to jakoby připomenout. Tak, tudíž toto mimořádné opatření, které je ústavně hraniční a je přípustné jen proto, že reaguje na mimořádnou situaci, by mělo mít omezenou platnost. Pokud najednou časové omezení zmizelo a ten zákon má platit navždy, to už neplatí, tenhle ten výrok,
tak je tím vyslán nešťastný signál, podle mě i do konce listopadu, je to dost dlouho, že něco, co vnímáme jako výjimečný stav, se má stát novou normou. Paragraf 2, odstavec 2, písmena U, zavádí se nový institut příkazu fyzické osoby. Účelem tohoto doplnění je obejít dosud platnou úpravu vyplývající zákona o ochraně veřejného zdraví, k tomu já se ještě vrátím, a správního řádu, kdy omezit fyzickou osobu na jejich základních lidských právech a svobodách je přípustné pouze rozhodnutím ve správním řízení. V praxi tedy to může znamenat, že nikoliv zákon nebo rozhodnutí nějakého orgánu veřejné moci, ale jakýsi úkon, v tomto případě SMSky, byť teď jsme slyšeli, že to bude variantně, doručení těch SMSek omezí člověka na jeho právech. Stejně tak to máte nový paragraf 8a, já jsem teďka přesně nezachytil, kam všude šahá ty pozměňovací návrhy, které tady přečetla paní místopředsedkyně, což mi mimochodem připomíná, že budeme mít nějaký mezičas, bude nějaká přestávka mezi těmi čteními, aby jsme si ty pozměňovací návrhy mohli aspoň přečíst, když už tady schvalujeme takhle omezující věci. Protože já tady zatím mám komentuju vlastně to, co jsem si udělal, čistě poznámky, nikoliv, co jsem viděl napsané. Takže tam budou nařízení, opatření, izolace, karantény, ústně, písemně, pomocí prostředků komunikace na dálku, to už tady bylo řečeno, já to nebudu opakovat. Když to shrnu, tak od toho právního pohledu, od právníků, tak ta novela zavádí nové oblasti regulace a velmi některé neurčitým způsobem. A ty stávající rozšiřuje. Někde nově zužuje trochu. Právní jistotu naopak svými nově zavedenými vágními formulacemi významně snižuje do budoucna. Tady také zaznělo, že bez pandemického zákona skončí platnost opatření. Tady bych ale řekl, že to není pravda. Protože většina těch mimořádných opatření je vydávána s odkazem i na zákon o ochraně veřejného zdraví. Tady si dovolím citaci. Řada opatření, o kterých hovoří pan ministr, pokud budou dobře vyhlášena, se dají řešit v rámci zákona o ochraně zdraví. Je to skutečně, já to slovo nepoužívám rád, bianko šek, který vládě umožňuje z hodiny na hodinu měnit nějaké parametry chování, ale ty parametry chování se týkají desítky milionů lidí, kteří žijí v České republice. Tak a teďka překvapivý. Víte, koho je to citace? To je citace Ivana Bartoše z debaty o prodloužení nouzového stavu. Ale ona se úplně krásně hodí na tu situaci v této chvíli. To znamená, odvolává se celá řada věcí na zákon o ochranu veřejného zdraví. Platilo to předtím, platí to i teď. A jak jsem řekl, máme tady ten institut nouzového stavu, ano, kde je ten limit 30 dnů a zásahem poslanecké sněmovny je to jakýsi korektiv, že se to nedá řešit do nekonečna. No a teď, dámy a pánové, si dovolím poslední pohled podnikatelský. Protože jste pravicová vláda zaměřená na podporu podnikatele, kterým ta předchozí vláda ubližovala, tak vám k tomu teďka tady něco řeknu. Z pohledu podnikatelů jde o nesystémový zásah do podnikání z těchto důvodů. Ministerstvo zdravotnictví a krajské hygienické stanice by měly možnost celoplošně omezit prakticky veškeré podnikání, vzdělávání a volnočasové aktivity. Podstatné omezení podnikání by mohlo být nařízeno na dálku, a to i nedostatečně specifikovanou osobou. Postiženým podnikatelským subjektům by byla stížena či významně omezená možnost soudního přezkumu vydaného nařízení a rozhodnutí. Podnikatelé by na základě vyhlášených omezení neměli nijak zaručenou náhradu skutečných škod, které by jim v důsledku mohly vzniknout. Opatření, které omezují podnikání, by bylo možné zavádět v budoucnu, kdykoliv, tedy do toho datumu 30. listopadu, při pouhém podezření, že tady je pandemie. A několik jedinců by mohlo na nejasném základě vydávat nařízení, která zakazuje lidem být ve vzájemném kontaktu. Shrnuto, pod záminkou boje proti COVID je přijímána legislativa, která nepřiměřeně posiluje státní moc. Úředníci by dostali do rukou nekontrolovatelnou pravomoc, která jim nepřísluší.
No a víte, proč jsem se tak dlouho díval do toho papíru? Já vás překvapím. To nejsou moje slova. Já jsem zase citoval. A není to poslanec ANO nebo SPD. Já jsem citoval z tiskové zprávy Radomíla Bábka, předsedy výboru podnikatelských odborů, který minulou vládu velmi kritizoval za potlesku opozice. A to jsou jeho slova. To není poslanec ANO, příznivec ANO. To je zástupce podnikatelů, který to říká takhle zcela jasně. Takže bych se chtěl pana ministra zdvořile zeptat, jak by Bábek, a co jsem řekl? Jo, Radomír Bábek. Tak bych se chtěl zeptat, co by na ty výtky z toho podnikatelského prostředí, jak by jim odpověděl. Jestli to, co jsem já tady přečetl, jestli je pravdivé, či nikoliv. A jak říkám, tohle to nebyly moje slova, ale já jsem tady záměrně použil slova někoho jiného, kdo vždycky kritizoval vládu hnutí ANO, ale prozradil jsem vám to až poté. Suma sumárum, proč je důležité podle mě společný postup všech stran, nikoli válcování ve sněmovně, že je to největší problém v této zemi máme s tím, že rapidně klesá důvěra lidí v ta opatření. Je to často skloňované, důvěra lidí je klíčová, to říkáte všichni, v to, aby věděli, proč ta opatření jsou důležitá, že je mají dodržovat a že je to i na nich, na jejich zodpovědnosti. Jenže s délkou pandemie samozřejmě narůstá únava ze všech těch omezení a u obrovského množství lidí se také jedná o ekonomické přežití. A toto suma sumárum jsem zase neřekl já, zase jsem si to našel ve vašich výstupech, to jsou doslova slova Víta Rakušana. Tak já jsem je tady takhle vzal, použil, protože s nima souhlasím. Předtím jste to říkali, ještě to znovu přečtu tu jednu větu. Suma sumárum, proč je důležité dle mého názoru společný postup všech stran ve sněmovně? Že největší problém je, že rapidně klesá důvěra lidí. A to se tady dneska neděje. Tohle jsou slova Víta Rakušana. Protože my tady přijmeme něco na 3/4 roku, ale bude to prostě hlasování koalice versus opozice. Nebude to společný postup, po kterém jste volali vy. Tohle to jsou reálné citace. Já jsem si to našel, já jsem si s tím práci schválně. Dámy a pánové, já vám děkuju za pozornost. Jsem rád, že jsem se aspoň po skoro 30 hodinách dostal jako první ke slovu. Budu velmi rád, když pan ministr odpoví na ty otázky. Nejsou to otázky jenom moje, ale mým prostřednictvím otázky lidí, kteří nám píšou všem, nebo zejména třeba ty podnikatele, a že to pan ministr bere právě tohleto jako věcnou debatu, kdy jindy si tohleto máme vypovídat, než právě v této chvíli. Ještě jednou děkuji za vaši pozornost a přeju hezký zbytek odpoledne. Děkuji, pane poslanče, za vaše vystoupení. No, tak děkuji. Já děkuji za ty reakce. Jenom bych chtěl pana docenta, s kterým sedím i v zastupitelstvu, a nesmírně si ho vážím, říct, v čem jsem se tam mýlil. To mě zajímalo, jestli ta čísla neodpovídala, datumy neodpovídaly, citace neodpovídaly, kontext neodpovídal. Já jsem všechno dal do nějakého kontextu, do nějakých souvislostí, že jsem to strukturovaně rozdělil, aby to bylo úplně přehledné, a ta čísla jsem bral z veřejných zdrojů. Tam není jediná věc, která by nebyla pravdivá. Klidně vám ty poznámky, z kterých jsem vycházel, dám, a když mi červeně potrhnete, co jsem tam řekl nesprávně, tak budu rád a klidně se omluvím. A to je jedna věc. Druhá věc, znovu opakuju, ta situace je jiná, to je na kolegu Háse. Ta situace je jiná, já jsem tam říkal ty čísla. Vy nemůžete prostě, ten kontext je důležitý, srovnávat leden, únor 2021, leden, únor 2022, protože jak to budou vnímat ti lidé venku? Předtím proočkovanost skoro žádná, teďka na 12 let 72,4 dvěma dávkama, nemám to u sebe, a my řekneme, a my budeme dělat to samé, nebo skoro to samé,
Jaká to je zpráva do té společnosti? I jakoby psychologicky je přece tohleto špatně. To znamená, nedají se ty věci srovnávat, jak vy sami rádi říkáte, když dva dělají totéž, není to totéž. Mimochodem, pokud je i ten pozměňovák, já to nevyčítám, že to dáváte, já jsem nakonec za ten obsah rád, že jste to změkčili. Ne, já jsem to říkal na přetřes toho, že když to dáváte ve stavu legislativní nouze, tak by to mělo být prostě vyťukaný, vytuněný, když to tak řeknu. Nikoliv, že se to dopracovává v Poslanecké sněmovně. Nic víc, nic méně. To nebylo o tom obsahu tentokrát. Děkuji.